Loudal jede! Loudal, pojeď, pojeď! Dobře, každý to dává. Já to dál? Tak konec videa. Vašek nedal. Venda dává. Nesjezditelný. A že by hodil pro kameru i mrchu. Nehodí. Dá to celý. Takhle se jezdí loudání. Yes! Přijdeš o svůj hlas dřív. Máme na loudání po třetí. Pojď, Vendo. Dávej, dávej, spáchej to. Možná ví, co tvý křídla. Přehledem. A noc ti nedá. Přehledem. Klepáč jen. V dálce pomalu.